Dobrý den, milí diváci, i dnes jsme si pro vás připravili magazín z Uherského Brodu. Poslední lednový den proběhlo na centrální stanici ve Zlíně setkání zástupců jednotlivých hasičských záchranných sborů Zlínského kraje. Ohlédnutí patřilo také činnosti Uherskobrodské jednotky. Účelem tiskové konference bylo vyhodnocení předchozího roku, a to ve všech aspektech činností profesionálních hasičů Zlínského kraje. Ředitel krajského sboru Vít Rušar připomněl nejnáročnější zásah na Uherskobrodsku z roku 2017. Na Uherskobrodsku jsme 9. září přijali oznámení o požáru rodinného domu v Uherském Brodě Havřicích. Postupně byl vyhlášen třetí stupeň požárního poplachu. Zde došlo k požáru rodinného domu a materiálu, který byl různě rozmístěn v okolí tohoto domu. Na místě byl popálen taky jeden muž. Škoda dosáhla výše 5 milionů korun. Dle vyhlášky se ve výjezdových jednotkách Zlínského kraje podařilo dosáhnout 99% naplněnosti. Pouze v Uherském Brodě byla k 31. prosinci 2017 dočasně neobsazena služební místa. Uherskobrodští hasiči v loňském roce investovali 655 tisíc korun. Na stanici v Uherském Brodě jsme v loňském roce úspěšně dokončili rekonstrukci dešťové kanalizace, která nebyla již zcela v pořádku a plně funkční. Závěrečná slova patřila všem příslušníkům a zaměstnancům sboru za odvedenou práci v průběhu roku 2017. Poděkování patřilo také dobrovolným hasičům, kteří k těm profesionálním neodmyslitelně patří. Jak vypadá hodina prvňáčků nebo co na děti čeká u zápisu? To vše si pro budoucí školáky připravila základní škola na Výsluní. Základní škola na Výsluní si pro budoucí prvňáčky připravila na měsíc únor několik speciálních akcí. Jednou je například ukázková hodina práce dětí v první třídě, která se uskuteční už v úterý 6. února od 15 hodin. Následně se můžou přijít další den podívat do naší přípravné třídy, což je zase novinka tohoto školního roku. Je to pilotní program pro děti, které mají odklad školní docházky a chtějí nebo hledají alternativu mezi školkou a školou, takže i pro příští rok nabízíme přípravnou třídu. Další akci je také zápis na nečisto, který je novinkou letošního roku. Cílem je, aby si děti vyzkoušely, jaké základní dovednosti a vědomosti musí před nástupem do školy znát. Myslím si, že je to výborná nabídka právě pro ty rodiče, kteří zvažují, jestli odklad nebo škola, jestli při odkladu školka nebo přípravná třída nebo ještě nějaká jiná forma toho vzdělávání. Děti musí u zápisu předvést komunikativní dovednosti, poznat posloupnost příběhu, barvy, zvířátka, tvary nebo si umět zavázat tkaničku. Na nečisto si to budou moci vyzkoušet hravou formou. Budou to jakési workshopové aktivity, takže ty děti si budou hravou formou na určitých stanovištích zkoušet to, co by potom měli předvést, jestli už to umí. Pro rodiče to bude zpětná vazba, na čem ještě můžou ty 2 měsíce nebo více než 2 měsíce pracovat. Zápis na nečisto se uskuteční v úterý 27. února od 14 do 16 hodin. Všechny akce vzešly z návrhu pedagogického kolektivu, který chce dětem nástup do školy co nejvíce ulehčit a zpříjemnit. Zažít tu správnou jazzovou atmosféru měli možnost zájemci, kteří si v Domě kultury nenechali ujít speciální koncert. Hlavní jeho hvězdou byl britský kytarista Nigel Price. Nigel Price, světový jazzový kytarista, zavítal vůbec poprvé do Uherského Brodu. Ve foaje Domu kultury představil za doprovodu Jakuba Zomera a Tomáše Hobzeka svůj hudební Jazzové trio mělo na společném pódiu premiéru. Nigel začal plánovat šňůru po Čechách a zeptal se kamarádů, kdo tady hraje na hamontky. No a už jsem tady. Nigel Price patří mezi nejuznávanější jazzmeny Velké Británie. V letech 2014 a 2015 byl nominován jako kytarista na British Jazz Award. Následující rok nakonec výroční cenu pro nejlepšího jazzového kytaristu získal. V České republice jsem poprvé. Lidé jsou ale tady velmi milí a přátelští. Před koncertem jsem vždy nervózní, ale doufám, že vše dobře dopadne. Nigel Price zavítal do Uherského Brodu díky českému turné v rámci cyklu Jazz. Trio divákům zprostředkovalo v několika minutách hudební zážitek plný improvizace.
Magazín z Uherského Brodu je dnes u konce. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou.